Ahoj, jmenuji se Kristýna, je mi 23 let a bydlím ve Veronově. A tohle je moje království. Mám ráda venkovský styl a s mým domem mi pomáhala moje kamarádka Vivian. Bydlím tu sama se svojí kočičkou Sisi. Nemám žádného přítele. A tohle už je můj obývací pokoj. Jídelna, malá kuchyňka a koupelna. Nejhezčím místem v domě je moje ložnice. Trávím v ní nejvíce času. A tohle už je moje kočička Sisi. Dostala jsem ji od moje opatrovatelky Anny, když jsem v 18 letech odcházela z dětského domova. Mám ji už 5 let a moc ráda se o ní starám. Mezi moje koníčky patří kultura, cestování a hlavně čtení knížek, a to historických knih, románů a encyklopedií. Vystudovala jsem střední školu obchodu a řemesel v oboru knihovnice a před nedávnou dobou jsem si pořídila malou knihovničku, se kterou mi moc pomáhaly všechny děti z dětského domova. Také ráda vařím a ještě radši své ukuchtěné výrobky jím. Ráda pracuji venku na zahradě, mám své malé záhonky, kde pěstuji všechnu možnou zeleninu. A teď vám představím svoji rodinu. Tohle je moje opatrovatelka Anna. I když jsem jí občas zlobila a neposlouchala, jí mám moc ráda. Moje nejlepší kamarádka Vivian. Známe se z dětského domova už od mých 5 let a jsme jako sestry. Trávíme spolu každou volnou chvilku. A tohle jsou už moji sourozenci z dětského domova. Jmenují se Klára a Adam. Další můj sourozenec z dětského domova, Dan, je to takový snílek a nejradši kouká na oblohu. A nakonec nejmladší Karolína. Karolína má ráda zvířátka stejně jako já a v dětském domově mi nejvíce přirostla k srdci. Tak to jsem byla já, Karin, a jestli jsem se vám líbila, posílejte mi své hlasy.